Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 22. 32. 19. 53. 27. 77. 31. 70. 11. 50. 48. 62. 42. 17. 6. 71. 23. 44. 1. A číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Pět, nula, šest, jedna, šest a dva. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.